Čau, kde sledě, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! A my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry Roblox. Lidi, a je to tady, vyšel nám nový updatíček a je to tady, kdo milujete exolotíčky, jako Barunka, tak tenhle ten updatíček je pro vás nice. Měli by se tady být exolotíčky se srdíčkem, takže Preston miluje kočky i exolotíčky. Měli by se tady... Ocean World, exhalačí vajíčka do vojdu, ale ve vojdu už jsme byli, ten už jste viděli u mě ve videu, ale pak ho odstranil, Preston, hacker portál, mašine, že byly ty nový designy a nový exkluzivní vajíčka, jak jinak, protože Preston má rád peníze. Tak jo, jdeme na to, těším se moc, dobře, to není můj účet. Halo? Tohle no, už je ten správný účet. Dobrý den, pane Tno, vítáme vás. Wow, doopravdy redesign. Wow. Už jsem hodil Preston banku, koukám i nahoře. Yes. A je tady to, lidi, jak jsme se bavili? O, zůstalo tady, takže nám tady zůstala huge kočka, kterou můžeme pořád získat, což je hodně na pohodu. A my ji chceme, no, to bychom ji hrozně moc chtěli. Já se jenom podívám, kolik už padlo těch huge koček, jako. To by mě fakt zajímalo, kolik to lidi udělali. Když byli, vidíte, docela to mám vyplněný už. Proč tady Preston nepřidá jeden slotík navíc? Presne, prosím, jeden slotík navíc. No. 743 jenom jich je, wow, to moc není. No nic, co nám tady přibylo, jdem se na to podívat. Máme rádi Prestne peníze? Ano, máme, protože tady máme novýho huge dráčka, nebo co to je, po který máme speciální exkluzivky, tohle je docela hezká, ta 13, hej? Mm. To je taková rostomiloučka, jinak přibylo nám tady asi nic. Nic na tady nepřibylo. Dáme si tady boostíky, ty určitě budeme potřebovat. A jdeme se pojít do teleportíčku, lidi. Tvoj, jasně, je to zateřený. A axelotíčko, takže pádíme do hackerského portálu, protože tady. Jasně, teď je to otevřený, jdeme tam. Barunka se těší na malý axeloty, který vystřelíme na Mars třeba. Dobře, tady nejsme v Minecraftu, ne, ale viděl jsem takový videíčka, že třeba v Minecraftu vystřelili. Ne, nejseš v Fraceknočku. O, lidi, je to tady. Učí to tady pěkně, ale. Ečko. Nebudeš... To unlock to bylo na ty... Co? Prest... To jde jenom jes. Prostě, on to sválně zdržuje, proč? Dobře, chceme. Co máme udělat? Break 10 giant hacker čestky. OK. Takže máme, kolik říkal? 10? 10? Oh, lidi, to tady budeme hacker čestka. A giant? Ne, myslí, tady ty česky, no. To jsou oni. Jo, tyhle ty malý jenom. No. Fuj, už mě půjde vyděsil. Jo, tak to máme hned. Hodíme si tam full nejlepší tým, aby to bylo ještě rychlejc. Tak, díky. Těžíme, tak, doufám, nebudeš tady se mnou těžit, veď? Já potřebuji ty česky zabít. Vždycky. Já se tam jdu podívat, jak nám ubylo počítání. Jo, dobrý, 3. Takže na pohodu asi to počítá obou dvou, nevím, jestli to zničím já, že tam já nám poslední hit, nebo prostě někdo z vás, ale to je jedno, takže tohleto bychom měli mít hotový, měli by tam být 3 úkoly, jak psal, tak ještě pro jistotu a pádíme se tam podívat. OK, kolek 50 loot bugů, o, tak to bude o něco trošku těžší, ale dá se s tím rychle vypořádat. Takže jeden, dva, to možná bude stačit, běž. Třeba by nám to vyhazovalo loot bugy na konci, možná tam hodíme ještě jednoho dárka. Tak, hodíme tam ještě jednoho. Tak, a tam my kolik potřebujeme? 50? 50. 50 loot bugů. Jo, 50, OK. Doufám, že nám to vyhodí tak 3-4, to by bylo hodně fajné. No nic, počkáme, vydržíme. Tak pojď balíčku, tak lidi, doufám, že to máme. O, jasně, máme tady quest 3, udělejte. O, Prestne, udělejte v Dark Machine 3 ty. Nepeče se mi náhodou něco v Dark Machine, jinak asi je to jednoduchý, otevřete jakýkoliv vajíčko, že uděláte si zlaťáčky, uděláte si rainbow mazlíčky a naházíte tam. Víte, proč tohle ten quest lidi udělal? Jo, já tady něco mám, doufám, že se to počítá, že to nemusím dělat od začátku. Claim. Doufám, že to máme. Víte, proč to udělal? Protože každý si to chce urychlit a zaplatí tam třeba dalších 600 Robloxů. Takže to je jednoduchá finta, bych řekl. A já doufám, že mi to uzná, že to nemusím dělat od začátku, že můžu využít to, co jsem tam měl. Congratulations! Jo. Já ti dám prst, že tady budu čekat 30 minut.
A jdeme, jsem tam, jo, jdeme cestou, konečně lidi, kolik, asi 20 minut uplynulo. Yes, tak tady to jsme si už ukázali a jaký, oh, jaký to má pokračování, pamatujete si, minule tady nic nebylo, tady jsme Flying kačička? Flying micka, to je flying Halo? Micka. Nedá se k ní nějak dostat, že by nás třeba odemkla ten hoverboard, to by bylo micka. Dobrý. Tady je velká svatá kočka. Oh. Tady jsou všechny tvoje kočky, které tady je nejvíc kočiček. Jo. Mohli bychom pak vyzkoušet nějakou další videíčku tady třeba spadnout, jestli se tady někde neskrývá skrytej tenhle ten kočičí. Tady tohle ten kočičí hoverboard. Tady tohle je takový. Ale ta kočka je pěkná. To je takový kočičí svět, no. Lidi jsme tady. To je mický svět. Tak, tam si je dobrý čekny. A potřebuju. A je to tady. Oh. Wow, hustě, yeah. To je hustý tady, tady je úplně jinačí gravitace než normálně. Yes, vyfotíme si to a lidi, 3, 2, 1 baru zmáčky Ečko a jdeme do světa. Ale už jsme dostali 500 kouníků, těch rainbow. Jeden pet, co jsme dostali? Axolotičku jsme normální dostali zadarmo, počkej, já tam naházím všechny. Tady to dej. Inko, vypni si všechny nejlepší a jdi těžit, protože tady potřebujeme otevřít pár stagí, tak ber ty velký balíčky. Tak, paráda. Kolik potřebujeme? 95 milionů. Bysme mohli být natěžený snad rychle. Máme triple boost, ještě nám běží pěkně. Netěž diamanty, těž normální ty. Poč mi to, Marunka není vůbec dobrá těžáčka. Já jsem normální. Ale pomalá, potřebujeme rychle vytěžit co nejvíc milionů, protože se chci dostat co nejdál. Oh, tady jsou ty vajíčka, zase jí nevšim. Oh, ukaž. Yes, tady máme ty z toho úniku, který je nejcennější. Tenhle ten jasný. A tady ještě nemůžeme, ale my už máme těch 95, jasně máme. Tak pojďte, rychle jdem to otevřít, Barunka, jako vždycky otevře. Ty bedínky vypadají hodně luxusně. Jsme pod vodou, tak doufám, že máme dech a jsme nadechlí. No, doufám, no. Tak otevíráme další arénu. O, pěkně, o. Tak rychle posílej. Tady potřebujeme kolik na další. Tak, ber ty safey, ty dávají nejvíc. Ty safey vypadají taky hodně hezky. Tak ty česky taky. Máme můžem koupit z Shining Exolota. Ej, vajíčka. Pěkně. Se dáme vždycky zaseknout na tom posledním. Podívej se, kolik potřebujeme, já jsem si to nevšim. 525 milionů, tak. To máme. Yes, rychlovka lidi, a co je na konci? Mega podvodní čestička. O, pěkně. Ok, nech to tady těžit a jdem se pojít k vajíčkám. Mm-hmm. Jdem se pojít k vajíčkám, kolik stojí. Tak to máme, tam snad dojdeš, ne, Marunka je líná, prostě jo. Viděli jste? Prostě ty malý kousek, kde dojde. Dojdi se pojít k tomu druhému, ještě zajímá, co tam je. Okej, tak tyhle ty vypadají hodně zle. Tak jak ji otevřeme, asi první otevřeme. Jo, tohle. Tak otevřem tady třeba nějakou, dej 3, sválně co nám padne. Počkej, já to mám vyplý určitě, bych řekl. Dej karamba. Počkej, já se podívám. Ne, neměli jsme to vyplý, okej. Tak můžeš, ještě dáme třeba 3 vajíčka tady z toho. Dobře. Ale co jsme si neaktivovali lidi, neaktivovali jsme si štěstíčko. Ale ty jsou rostomilí. Jaká děba pošlu, ty rostomilí. Tak, máme aktivovaný štěstíčko. Tak pojď, otevři ještě 3 vajíčka teďka. Tam nám to něco těží, takže to je na pohodu. Rérkovej, pěkně, takže máme kompletní honí, korní line, máme kompletní, veď. Mám ještě? No, ještě 2. Tak. Tak vezmeme. No, jako po 2, 3. Okej, okay, rérkový zase. Tak z nich budeš moct dělat teda. Basic. Dobře, ještě jedno. Já chci druhou řadu, aby nám padl. Aspoň jeden. Nejezdem na vedlejší. Jdeme na vedlejší a to stojí kolik? 150. Paráda to máme. Pojď. Oho, tak ten je luxusní. Počkej, dostali jsme tohle? Nevím, pak se podíváme. Okej. Otevři to. Máme kompletní první lineu zase. Pojďte nám něco lepšího. No. Ale dostali jsme ho rovnou rainbow, tam toho jsem koukal. To je dobrý. To nám hezka ušetřilo.
Zase, basic je v Rainbow, aspoň se pak podíváme, kolik tady. Dejte na autoturn. Ať vyplejtáme všechny peníze. Najde. Dobře. Nemůžeme si koupit vajíčka, jak to že? Jo, my jsme to všechno utratili, kolik to stojí? 150 a nám dává kolik při tom hitu? Jdeme se pojít na ty nový. Hoho, ty už dávají 630 bilionů rovnou, když jsou v Rainbowu. Takže pokud to dává 630, takže to budou na úrovni zhruba 5 trilionů. Takže to by mě zajímalo, kolik by dávali úplně ty nejvíc nejlepší mazlíci. Bych typoval takových 20-30, že by mohli dávat trilion, nebo možná víc, jestli ho někdo máte. Škoda, že se tady neobjeví travel. Kdyby se tady objevil travel, by to bylo fajné. To bychom věděli, kolik to je. A ta čestka má kolik. Tak to tady podvojuje hustý, prostě pěkně hustý. Česka má, nevím kolik můžeme mít, ale má hodně. Máme tam nejlepší pety na tom. Samozřejmě se to bude muset asi vychytat, že jo, aby dávali nějak líp, jakoby. Na ty ostatní. Počkej, ještě jdem otevřít. Kolik máme? Milion. Super. Takže to bychom mohli mít na nějaký 3 vajíčka. Tak pojď Baru, dej ještě jednou, ať nám se nám to všechno vyčerpá. A podíváme se ještě na tamty. Sakra, pojď, dej nám něco lepšího. O, rovnou v goldu, pěkně. Těle těch máme hodně, těle těch trojhlavek. Já chci odjáčku. Já chci, aha. Ale... Pojď. Tyhle nechci už, já chci tadyhle z té dolní řady jednou, prosím, dej mě, no. Dává jenom tyhle ty zatím, ale jo, jdem se na to podívat. 545 a to není v Rainbowu, jo, takže ten bude mít tak trilion, bych typoval už. Trilion, když bude v Rainbowu. Tady jsou tyhle ty. Tady jsou normální. Jo, vypadají fakt jako roztomile. Vej, roztomile. Aspoň zase, vím, kde budu těžit. Aspoň zase co dělat do indexu. No nic, tak my musíme něco natěžit lidičky a pak si dáme zase otevíračku a... Tak, tenhle ten je fakt hezký, no, tak, ale tohle ne, já prostě nebudeme utrácet za to penízky, prostě, ne, přesně ne, já vím, že chceš mít na dovolenou, ale ne, prostě, tak jo lidi, my moc děkujeme, že se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně, ahoj! Čus bus autobus!